Koukej se na cestu, ať nezakopneš. Bez starosti. Nejkecej, jadí! Už tady chodíš jen tak? Je teplo, ne? Co ti ten smrad týká? Vody, jak živa jsme si týkali. To je zajímavý. To by připadá všechno zajímavý. Je malá. U babičky. To je zajímavý. Vždycky ze školky chodila rovnou babičce a nikdy ti to nepřišlo zajímavý. A jestli to tady takhle půjde dál, tak já se tam odstěhuju taky. A to bude ještě zajímavější. Vem si platky. Vem se koupat. Já se koupat nemůžu. Jak se budeš koukat, jak se koupu já. No. Měs mi to. Slabý! Měs! Jak dlouho tam vydržíš? Vašku, asi půl minuty, prosím tě, běž pryč, Vašku, běž pryč. To byl kapr. Slušný, ne? 37! Kolik vydržíš vstát? 26! A to nekouří! Pepo, já se spletla! 31! 31! To není možný! Hrali bacha! Večer u Hoďka. 42! No konečně!